planeta, rozumíš? Je postavená na zakázku pro ministerstvo vnitra. Prostě jeden trest rovná se jeden život, 2 tresty jsou 2 životy a tak dál a tak dál. No tak to můžu kdykoliv spáchat sebevraždu a jsem doma, ne? Jsi asi blbej, viď? Sebevražda je jenom za odměnu a zdaleka ne pro každýho, chápeš? No ty vole, a je to tady, jdeme. Co jako už? Pojď sem. Stoupni si tady vedle mě, do pozoru. Tak, buď připravený. Nástup trestu. Je už, jo? Maminky nás čekají! Ježišmarja!